Počkej, proč já jsem d***? Já jsem fakt d***. Proč já jsem d***? No, víte, proč jsem d***, že jo? Čus, jsem Švedejka, dneska jsem Švedejku z dalšího Minecraftu, z raftu smaky. Čusík. A dneska, lidi, budeme dál pokračovat i krásně v našem raftu, protože tak nějak jsme si říkali, že by to chtělo tady trošičku nějak jako rozšířit. Už jen z toho důvodu, že jo, je to tady celkem takový mrňavý, takže by to chtěl nějak rozšířit. Takže doufejme, že makina nám bude dneska tady chytat materiály. Doufám, že budou jako, jak to říct, užitečná. Ano, maky bude užitečná vždycky, já tomu věřím. Nicméně, já teďku tady se přemýšlím. My jsme chtěli sebrat nějaký ty věci, abychom teda měli zase, jak to říct, nějaký ty jinačí materiály, abychom mohli mít třeba, nevím, tu slepici nebo krávu, abychom se tady jako potom udělali. Jenže to se teda dá udělat pomocí teda dirtu, když dáme do toho síta, tak získáme z toho nějaký ty semínka. To už jsme se naučili minule, jo. Já třeba nevím, jak získat třeba ingoty železný a má ten rudit. Já vím, že tady sice nějaký teda ten redstone máme, jo, my jeden ruditovou rudu tady máme. Já ho dobře, železná ruda, no tak to nic. Ono je blbý, že my nemáme klasický kámen. Nemáme, no. Máme? Jo. Čtyři kameny. To je super. Tak si vytvoř ten pickaxe, normálně vykopej to, normálně si je polož, vykopej to, si udělej dřevěný radši pro jistotu. Vykopej je a udělej si pak to, kamenej šutr. Dobře, kamenej šutr? Kamenej krumpáč. Oba dva maky, asi jsme dneska nějaký úplně totálně mimo. Takže doufám, že se vám bude dneska lidi ten díl líbit, kde si nejspíš budeme tak trošičku oba dva úplně mimo. Jo, víš, pokud jo, tak samozřejmě hoďte like, jak to znáte, když to je prostě klasicky 800 lajků, protože ten díl bude to super. Já jsem si udělal kamenej krumpáč, teďko to vykopem. Jo, ty kamery mám hezky sdělaný. No, co by teda dneska se chtělo dát, no co bychom chtěli dneska jako udělat teda, možná nějaký ten sklad by se nejdřív hodil, jo, aby jsme to tady trošičku nějak jako rozšířili, koukám, makina už tady zasazuje stromy, tak já taky tady jeden hodím. Chtěl by to teda nějaký ten sklad a potom by to chtělo něco teda na ty krávy a slepice, takže... Hele, neměli jsme nádou lahvičky. Já mám jednu a dvě mám skleněný, tady, jako proč? Plný máš u sebe, dobrý, jednu taky. Jednu plnou. Jo, jenom jednu plnou. No, vím, že my jsme to nějak minule sebrali, že jsme přece je používali, ale potom jsme právě toho získali nějakou ještě další, no. Což jo, je tady já myslím, tahleta. Že jsem taky, že jsem sebrala ještě jednu, no nevadí. Nevadí, když tak můžeš sbírat ještě teďko, že jo? No, tak to je jasný. Ok, hele, já tady teda trošičku rozšířím právě pomocí tady tohohle zeleného... Hele, ne, mrkev máme. Fakt? No jasný. My jsme si s Makinem na začátku řekli, že jestli máme mrkev nebo ne, a Makina řekla, že nemáme. Já jsem si taky myslel, že nemáme. Tak to je dobrá věc, ale... Máme mrkev. Já jí teda tím pádem za chvilku zasadím, jo? Jo. Já to tady nějak upravím, jakože abysme tady měli, jak to říct, trošku prostor a čisto. Dobře, já jenom teď chci říct, že jsem si až teprve teď všiml toho, že jsem teda mohl používat celou dobu jenom půl bloky. Dobře, ale koukni se, všimni se, ty půl bloky no. Jsou takový tmavší oproti tomu normálnímu dřevu. Nemáš tam světlo. To tím podle mě není, protože přesně jenom ty bloky, který jsem položil, jsou takový tmavší, vidíš? Jo, možný to je. To vidíš tady, hele, jak jsou tmavší, tady tenhle ten a tenhle ten. Jo, o malinko. Právě, hele, no, dobře, hustý. Tak či tak to světlo sem teda musíme dát, protože, za chvilku se samozřejmě budou nějaký ty monstra spavnovat, takže to nechceš. Jinak nějaký to skladiště bychom mohli udělat nějaký jako jednoduchý, provizorní. Jo, ale hlavně dávej pak ty věci správně, nějak to roztřiť. No, to bude hodně zajímavý. Já a rozstřiďování. No, právě. Jako, jestli jste koukali na One Block, tak rozhodně všichni víte, jak nebo já rozstřiďuji. Nebo na jinou sérii. Ano, já prostě jednoduše všechno hodím do jedné česky a říkám tomu, že to je prostě nejlepší skladiště, co jsem kdy v životě mohl udělat. Ale dobrý, nějak jsem to teda trošičku tady zvětšil, tak já teda udělám nějaký čestky. A rovnou bych, počkej, mám dostatek dřeva, podle mě máme. Udělám teda nějaký čestky, konkrétně teďko teda čtyři mi to tady nabídlo, takže to je snad v pohodě. Uděláme to tím, jo počkej, já teďko přemýšlím na ten item frame, potřebujeme hodně věcí, co? Jakoby, co potřebujeme na item frame? Hele, už mám i bucket vody. Super. Hele, možná tady? Item, ne taky item frame. Takže jak vlastně, to? Vendo, víš, co můžeš teda udělat? Já se bojím. No. Hele, trader. Jo, potřebujeme maký kůži. Cože? Tam, a jo, trader. Tak jdem za traderem? No. Nebo cože teda mám udělat? Když už mám bucket vody.
lávy. Ne, cobblestone generátor. No to je oblíbený. Kriste, jinak koukal jsem u toho tradera, nic tam neměl extra. Jo. Takže úplně zbytečný. Hele, já jen přemýšlím, že bych si teda tady udělal normálně čestky. Úplně totálně takhle normálně, jo, že by takhle byly jako velký a potom bych dal na ně teda i ty item framey a... To jsem teda zničil. Ty item framey dáme na to potom, protože item framey na to potřebujete jenom jednu kůži, kterou bychom teda potom mohli získat pomocí toho, že vlastně budeme mít ty krávy, že jo. Ty krávy jsou úplně totálně jednoduchý. Jo, a na co že chceš ty item framey? No. No tam je na to, abyste to označili. Jo. Já si to říkám, no. No, ok, takže hele, já tady seberu teda všechno dřevo. To bude teda tady v té čestce jenom samý dřevo, anebo nějaký určitý jako jiný věci, semínka tam dávat nebudu. I dřevěný sekerky a takhle tam no, hodím. No prostě dřevěný materiál. Dobře, dřevěný i sazenice a takhle, skvělý zatím, to tam taky můžu hodit, no banán tam nebudu dávat, když to je jabko. Další, co tady bychom teda mohli dát do česky, tak je teda asi nejspíš jako kámen a všechny různý ostatní věci kolem toho, jakože i ty bakety a takhle. No. Takže to hodím taky rovnou do toho, to bude vedle hned toho. Víš, co mám, co jsem teďka chytla? Jinak máme 4 obsidiany už, no povídej. No, to jsem chytla naraz. Získala jsem name tag. Štítek na jméno. No, to se hodí? Name tag se bude hodit. Tyže, co jsem to sebrala? Nevím, co máš. Hele, už zase máme. Je? No, počkej, co z toho bude? Jaj, no tak něco to něčím. Ty vogo, furt jenom tohle. Násy, odhodím, nazdar. Nechcem to. Kdyby z toho aspoň šly jiný věci, tak no, neřeknu. Jasný. Ale když to máte takhle, no tak je to k ničemu. To je úplně na prd. A třeba nebudou třeba i v tom, jako v tom stánku jiný věci? Koukali jsme na to? No nejsou tam jiný věci, protože ten stánek je furt jedná ten samej, že jo? A škoda. Počkej, ale tamhle mám, tak já, abych se jako radši nikdy nevíte, ještě se na to 100% přesvědčím. Hele, položím ho, jsou tam úplně totálně stejné věci, jako... No, tak to je škoda. Jo, takže, bum, odhodit. Dneska bych chtěl ještě udělat teda to, když teda jsme teda na začátek zjistili, že tam teda mám ten redstone a ten železní ingoty, tak by se to dalo využít, já si teda vykopu, no, ten iron vykopem. Ano. A ať máme teda jako ty, počkej, proč já jsem fakt. Proč já jsem No, víte, proč jsem že jo? Já jsem si tady položil iron no. A ten iron teďko jsem chtěl vykopat a jakože z toho zastanu ten ingot, víš? No. To by to nepřijde normální. Teďka nechápu. Pochopíš možná takhle. Jej. Já že úplně, jo, prostě dneska mě fakt napadají ty inteligentní věci lidi. Fakt totálně to inteligentní. To funguje jenom u uhlí, jo, prosím. Ticho. Ok, já si teda vezmu, jo, ten trader nějak k nám, kdyby s náma chtěl tradovat. Já teda udělám tu furnensku, protože furnensku do posavač stále nemáme. To je trošku divný, nepřijde no. Ti. Ani ne. Ne? No. Dobře. Takže tam dám teda to železo. Ty dáváš jako hlínu a různý věci k sobě? Tak jako zatím nemáme čestky další, víš? Jo. Takže zatím se to takhle jako takhle jenom rozdělil, aby se neřeklo. Tak, nechám to takhle. A... Tak já ti to trošku ještě překopu, jo? Klidně mi to překopej, nevadí. Já teďka jsem teda dělal dělat ten iron a... Až se mi teda udělá ten iron, tak si uděláme ironový krumpáč a z toho budeme teda potom moci vykopat právě ten redstone, takže by to mohlo být fajn. Ok. No a teďko teda, když teda čekám teda na tyhle ty věci, tak já bych to teda viděl asi na to, že já si tady teda skopu nějaký stromy, použiju zase to dřevo a že bych asi nejspíš udělal teda nějakou tu farmu, mini farmu, jo? A tamhle máš jakoby vlevo od tebe, tak tam toho je celkem dost? Myslím tím na ty zvířata. A potřebujem, jako určitě potřebujem hned ta zvířata? Tak já to beru tak jakože why not, nebo chceš to udělat někdy příště až? No, já bych řekl, že zatím to je jakoby pro nás ty zvířata jakoby zbytečný, když máme jakoby tu farmu a fakt se jí daří. Dobře. Tak... Dobře, zase ty zvířata, jo, sice pak toho dostaneš víc, toho jako jídla, aha. Ale ta farma fakt jede rychle a když uděláš ten chleba, tak úplně bohatě ti to stačí. Chleba, maky chce žít na chlebu. No, proč ne, jsme vegani, jo, jsme moderní, jo, ber to takhle. Hele, já to spíš asi vidím teda na to, že já teď teda zasadím teda další zase semena, jak teda, jo, že už chceš. Vím, no. Mohl bys to přesívat. Přesívat a je, to se mi nechce. No a dobře, no, co mám s tebou dělat? Jinak už v blízkosti tady máme delfína. Oh, koukám, teďko tady kolem mě plave. Oh, super. Tak kde mám lano, abych ho chytil?
Bude to náš otrok. Ježiši Maria. Bude tady s náma plavat, nebo u nás jenom plavat. No nevadí, tady to jsem trošičku teda zasel, tamhle teda ten trader furt neustál jako takhle dobré. A já teda udělám chleby, když teda makina chce žít jenom na chlebu, dobrý, 33 chleba mám teďko, takže jestli chceš chleba. No jasně, tak je to rychlejší. No tak tady máš 8 chleba. No vidíš, šikulka. Kolik se nám vytěžil, udělal? Mám 14 ingotů, tak počkej, tak já si udělám teda ten krumpáč rovnou. A chtěl bych právě získat pomocí toho, že bychom konečně měli nějaký další ty stroje, víš? No jasný. Takže, hele, redstone jeden tady mám jeden, jediný. Potřebuji dva redstony z toho, prosím. Jo, 4 mám, dobrý, co to bude? Děláš si srandu? No můj bože. To je pěkný čemu, tady ta česka. Jo. Nebo ta věcička. Vem si to, tradere, ne? Vem si to. Nebo, hej, mě jak napadlo, nemůžeš to používat spíš třeba jako na pálení, jako palivo? Hele, to by mohlo být dobrý. Tak až to příště seberu, tak to zkusíme, jo? Dobře, hele, crasher, takže máme další věc, koukej. Hele, dáme to sem. Čuš na to. Čučím na to. Jo. Pécka, jinak pak, když tak se zbavte těch dvou čestek. Jo, zbavím, neboj nebo se. Nebo barelu a čestky, chápám se. Jo, abys věděla, no, od co jde tady v tomhletom, takže já když tam dám, zkusíme tam dát kámen, jo, co se schválně stane, jo. Dáme kámen tady do tohohle. A nic se nestane. Nic se nestane, protože potřebuješ mít kobl. Takže vezmu kobl. Možná, jestli u toho nemá být redstone torčka. Tak to zkus, redstone už tam máš. No. Já to schválně zkusím, protože tohoto mě teďko napadlo z toho důvodu, že tady vidím, jak tam je vedle to taková červená tyčka. Aha. Že to zní, jak kdyby tam právě potřeboval to ten redstoneový signál. Takže hele, takhle. A zkus to, uvidíš. To dělám si jeden redstone, redstone tyčku, takhle a... Oh, získala jsem. Jo, hele, už to jede, koukej, vidíš to? To je hustý. A hele, teďko. Ježišmaro, to je takový ten stroj, jak ti to úplně rozemele. Lidi, jestli vidíte někdy, nebo jestli jste to někdy viděli na Instagramu, většinou to je na Instagramu, typu, že i TikTok a takhle. Tak to je úplně hustý, jak tam jde úplně cokoliv, jak to úplně sešrotuje úplně, jako jo. Kdyby nic. To je topovka, jinak kolik jsi toho dostal Gravelu? Dva. Dva? Mám dva u sebe. Okej, okay, hele, a když tam dáme štěrk, co se stane? Koukej se, hele, tak štěrk na to nejde, dobře, takže Gravel nic. Já ale... získala jsem prut, zničený, ale mám prut novej. Okej, okay, skláně, toto taky nic. Musíme vyzkoušet úplně všechno. Ježiště, vím, že... pěditorčka. Vím, že když tam placeneme andezit, tak by to z toho měl být kobl, vidíš jo, to sama. Jo, hustý. Jak se to tam dole plní. Tak to je hustý. Jo, a dostaneš z toho... Taky dva. Tři, jo. Já jsem z toho dostal fakt 3, teď mám 6. Mm. A tak to se hodí. Ty v podstatě lepší než cobblestoneový generátor, sorry. Prostě. Je, jak... že by? No, okej, okay, takže to je dobrá věcička, to se teda jako vždycky přiznám, to je fakt skvělý. Okej, okay, takže víme, jak teda dělat kobl a vím, že když použiješ i třeba tyhle ty maky, jo? Koukej, tyhle ty, no. Tu žulu, tak to tam taky dáš, že máš to taky cobblestone. Hustý. Takže prostě tak vlastně... asi aspoň zase využijeme a dva všechny, jenom. Pozor, jo. Jakoby, jak to říct, většinou z těch jakoby, šutrů se nic většinou moc nestaví. Já třeba z nich stavím, že se mi líbí vždycky jakoby, ta žula s tím adezitem, že to je hezky jakoby... Aha. Ty barvy. No, takový protiklad. Ne, každý to má rád, ale aspoň takhle máme víc kablu. To je pravda. Dobrý. No. Ještě bys teda mohl to tady přesívat. Jo? Neboj, budu taky, ale já bych ještě chtěl dneska koupit poslední věc a to je ten Lit Crucible. To je věcička, kterou potřebujeme třeba na vytváření lávy a takhle, i když teda té lávy máme hodně, ale prostě hodí se to. Spíš k čemu potřebuješ lávu? Jakože jo. Maximálně dobrý, jako láva je dobrá na bordel. Jo, pravda. No, prostě tak či tak, prostě vezmem si to, ať to tady máme, ať máme vlastně všechny stroje, jo, to je asi nejdůležitější, takže potřebujeme kotlí, v češtině ty názvy jsou fakt divný, vezmu si teda ten iron, co tady takhle máme, tady máme krafťák, vytvoříme teda kotlík. Máme lapis, neboli lazuritová ruda. Ještě je fakt divný, lazuritová ruda a potřebuji ještě 6 kamene, máš přímo kámen? U sebe ne, všechno jsem dala tam. Jo, vidím 18 kamene. Takže hele, trade, děkuji. Tak, Lit Crucible a to hodíme třeba tady vedle tohohle. Hele, pojď, jestli chceš vidět, jak to funguje. Jo, hned kouknu, můžem. Vlastně, jo. Když do toho dáš kobl, který vlastně nemám u sebe, když do toho dáš kobl, tak by se to... mělo, vidíš, jak to se to zničí. Jo, přetvořit. Jak se to vlastně jakoby spaluje. No. Úplně totálně. Takže chvilku, jedna jsem tam dal. Máš tam málo jo, lávy. Jo, ale ty... počkej, to někde taky bylo, ne? Něco takovýhleho, nebo no, ne? V nějakém modpacku to taky bylo, no. Nicméně, musíme tam dát 3, aby to bylo úplně kompletně nahoře. No, jasný. Takže ještě, tak a ještě jedno poslední. A pak potřebujeme vodu, takže jestli máš ten kyblík, já mám taky kyblík s vodou, nevím, kde jsem ho sebral. Jo, odsaď ho sebral. Asi je to možný. Já jsem ho dávala sem, tak, i tu lávu. Když použiješ vodu, no. Tak
tak máš obsidian a máme to. A tak to je zase dobrý. Prostě takový jednoduchý postup úplně totálně. Takže kdyby si ty vidíš, tím pádem nezničíš v podstatě vůbec jakoby tu vodu, kterou teda tady máš jako všude, jo, chápeme se. Ech. Ale vždycky, když zničíte tu lávu, ale já se venda, když dělá cobblestone generátor, tak tady to je jednodušší. Jo, a jako kdyby si fakt nevykopala, tomu vykopala, nenabrala právě ten obsidian právě z té vody, protože makina nachytala právě už cobblestone, no ten taky, ale nachytala tam už obsidian, tak pokud by to nenachytala, tak takhle takovýmhle jednoduchým způsobem se k tomu můžeme dopracovat, což mi přijde fajn. To je dobrý. No, nicméně, dneska bych to asi ukončil. Máme tady takhle na začátek nějaký menší skladiště, protože zatím víc čestek jako nemáme, ani nic moc extra jako víc jich zatím moc nepotřebujeme. Máme nový stroje, takže to je docela taky fajn. A příště, pokud byste chtěli, mohli byste se podat do Nedru, protože tady určitě na 100% budou nějaký zase nové věci v Nedru. Předpokládám, že tam možná budou nějaký vodní věci, uvidíme. Těžko říct, jo? A potom bychom se vám mohli pomalu, jestli třeba i někdy ozbrojit a konečně tam do té Guardian Basky, jo? Tam je Ježíš, hodně zajímavé. Vendo, ne, tam budem až za hodně, hodně dlouho. O, dobře, no, ale já to jsem strašně zvědavej, protože já jsem ještě mrknul. A navíc potřebujeme hodně těch lahviček na tu vodu. Jo, myslíš na kyslík? No jasný. To je na vodu. Sorry. Tak na ten lektvar jsem chtěla říct. Tak či tak maky, já se jdu ještě v rychlosti kouknu, jak to tam teda vypadá, jo? Jako u té Guardian Basky, jako jste opravdu ty Guardianové budou nebo ne. A by po tobě už nešli, jo, bacha. No, já jenom nechci neříkat, já tady třeba žádný Guardian tady nevidím. Jo. Zatím tady žádný nejsou, jo. Okay. Ono je celkově možný, že tam bude prostě úplně totálně něco jiného, jo? Možný to je. Ale možná si chtěl udělat lodičku, aby to bylo rychlejší. Jinak teďka tady prozkoumávám tady přímo pod náma, jakoby pod raftem, rybičky. My tady máme tak hezký rybičky. Jo. Jakože fakt hezký. Je a já tady mám dva delfíny, který se honí a jedno je mládě. Jo. Yeah. Ok, hele, Maki, no. Žádný Guardiany tady teda nevidím, toto ještě bude vtipný. Ok. Takže podle mě si máš na co těšit, jako na 100% tam bude úplně totálně něco jiného. Ok, já jenom typlím a kousek, sakra ne, já chcípnu. Jak chcípnu? Já jsem se chtěl na tebe portnout, protože podělaný vzduch zase, že jo. No, lidi, teď to fakt ukončíme, doufám, že se vám veliko líbilo, pokud jdete like, čeká nás tady toho ještě opravdu hodně a jo, uvidíme se někdy příště, zatím čus. Čus.